sekundách hry po zeleňákové přihrávce a slovenské spolupráci se prosadil mladý 21-letý slovenský forward Richard Němec. Přerov vedl velmi rychle 1-0, ale na další tyč čekal dlouho. Na další gól čekal dlouho, protože tohle byla tyč, na tyč dlouho nečekal. Michal Pochobradský se zastřeloval, když nastřelil v první třetině tyč brány Michala Postavy. Tady tyč také po střele Ondřeje Cuba, nebo možná spíše spojnice Břevna a tyče brány Davida Honzíka. Střela na lapačku Michala Postavy, kterou si asi přerovský golman měl pohlídat. Michal Pochobradský se tady prosadil a srovnal na 1-1. Roman Pšurný poté dokázal na dvakrát dorazit nahození Joše Máchy. A Přerov vedl 2-1 na 2-2. 3 sekundy před koncem druhé třetiny vyrovnával Ondřej Herčík. Samozřejmě Daniel Herčík po přihrávce Urbana. Využitá přesilovka na straně Dynama. A rozhodující gól nakonec v přesilové hře pro Přerov obstaral David Březina po přihrávce Lukáše Kludila. Takže Zubři zvítězili na domácím ledě 3-2. Tady ještě ten závěr, po kterém Michal Postava v poslední sekundě dokázal zlikvidovat obrovskou šanci. A následovala bitka, která ještě určitě bude mít dohru v tom zítřejším rozhodujícím utkání. O emoce bude postaráno. Rohlík tam šel do zajímavé bitky s Jindrákem. Viděli jsme tam v dalších záběrech mladíčka Richarda Němce, souboj s Lichtágem.